krásný den. Jsem ráda, že sledujete Express Hradce Králové. Pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. V Hradci Králové přibývá černých skládek a jejich likvidaci musí řešit město. V roce 2016 radnice zaplatila necelých 279 tisíc korun. Loni už to bylo víc než milion. Problém je jednoduchý. Lidé jsou líní odvážet starý nábytek do sběrného dvora, kam patří. Místo toho klidně postaví skříň vedle kontejnerů. Je to věc, která je nelegální, která bude a je postihována a město s ní má náklady. My jsme museli přidat další stovky tisíc na likvidaci těchto černých skládek. Letos to vypadá, že budeme dávat až 1,5 milionu, což už je docela napováženou. Hradecké služby, jako řeknu správce odpadu nebo sběru odpadu, tím, jak si vznikají více náklady, který město dle smlouvy musí uhradit celá logicky, a tyhle ty náklady rostou. To znamená, je potřeba si najít nějaké řešení. Vysvětlovací kampaň je jedna věc, já donucovací prostředky příliš nemám rád, ale město patrně bude muset přistoupit k nějakým, řeknu, opatřením. Snížit náklady radnice by tak mohly pokuty. V případě černé skládky je to až 50 tisíc korun. Lenka Hindráková, Patrik Jandejsek, Televize V1. Dny evropského dědictví každoročně v září otevírají veřejnosti brány nejzajímavějších budov, objektů a architektonických památek. V Hradci Králové se letos zaměří na Gočára. V tomto roce totiž uplynulo 140 let od narození slavného architekta. Díky jeho stavbám se Hradec Králové stal vzorem moderního města. I letos se Tylovo nábřeží proměnilo na jeden den ve velkou tvůrčí dílnu. Své umění zde předvedli řemeslníci z celé republiky v rámci akce Nábřeží řemeslníků. Ve městě začal Evropský týden mobility. Až do 22. září proto sedněte na kolo nebo do městské hromadné dopravy. Týden završí 22. září na Masarykově náměstí dnem bez aut. Ten den navíc po předložení řidičského průkazu řidiči autobusu budete moci jet městskou dopravou zdarma. Hradecký Mountfield vstoupí v pátek 18. září do nové hokejové sezóny. Začne proti nováčkovi z Českých Budějovic. Extraligový klub představil ještě před startem své plány. Cíle hradeckého Mountfieldu nejsou rozhodně malé. Jeho ambice je hrát na nejvyšších příčkách. 100% chceme být lepší než loni, kdy ta sezóna nebyla úplně dobrá z naší strany, takže pracovat každý den a ukazovat to v těch zápasech. Všichni ty kluci, kteří sem přišli, tak jsou opravdu posilama a jsme rádi, že trenérům a manažerům se podařilo sem dostat k nám do kádru, protože každý z těch kluků má svou velkou kvalitu. Bychom rádi postoupili přímo do playoff, což je teda být do čtvrtého místa, nebo minimálně do toho playoff, to je prostě náš minimální cíl, a potom si myslím, že bychom měli letos i vzhledem k té kvalitě kádru koukat i na to semifinále. A tým má Mountfield před sezónou opravdu silný. Důkazem je i back Filip Hronek, který za normálních okolností v NHL vystužuje obranu Detroit Red Wings. Myslím si, že jsme získali podle mě nejlepšího obránce, který je v NHL. A vlastně myslím si, jeden z nejlepších obránců teď českých, který teď hraje, na to, jak je mladý, tak hraje velice dobře, hodně dobrý. Jsem rád, že může hrát za nás. My podporujeme především provoz zimního stadionu a podporujeme mládež, podporujeme hokejovou akademii a snažíme se tím, že vlastně doplácíme provoz stadionu, podporovat všechny, kteří ten stadion chtějí využívat. Hokej chceme podporovat, my si toho hrozně vážíme, že tady máme extraligu, a myslím si, že tomu jsou rádi i obyvatelé Hradce. Hokejistům přejeme hodně štěstí a já se na vás, milí diváci, těším opět za týden. Na viděnou.